Před 3 lety oslavil Výzkumný ústav textilních strojů 70 let. Místo, kde vznikl první tryskový tkalcovský stav na světě, dnes vyvíjí technologie pro elektrická letadla, pedalboardy nebo plně robotizované výrobní linky. VUTS je synonymem pro zakázkový výzkum a vývoj. Stroje, které jinde nekoupíte. Tady vznikají řešení, která nemají na trhu obdobu. A jak říká ředitel firmy Jiří Václavík, tam, kde ostatní končí, my začínáme. Sedíme na unikátním místě v poloodrazové komoře. Je to ideální místo pro rozhovor, ale zároveň to má určitou symboliku, protože sedíme v srdci aplikovaného výzkumu. Já na tebe, Jiří, mám hned několik otázek, ale ještě než začneme, tak protože jsme ve výzkumném ústavu textilních strojů, tak bych se tě chtěl zeptat, co by podle tebe měl mít správně utkaný rozhovor. Tak dobré ráno, Radku. Vítám tě tady u nás, jak správně řekl jsi, pod původním názvem ve Výzkumném ústavu textilních strojů. A správně utkaný rozhovor, když jsme u nás ve Výzkumném ústavu textilních strojů, tak určitě bychom měli zmínit naši historii a pak zejména nějaké vize a budoucnost, to, co máme v plánu. A myslím si, že určitě máme díky naší tradici a to vše, co máme za sebou, na co navazovat, a tím si myslím, že bychom ten rozhovor mohli protkat. Dobře, tak já tím rovnou začnu. Vlastně v 60. letech Výzkumný ústav textilních strojů přišel na svět s patentem, s naprostou novinkou, vlastně s tryskovým tkacím strojem. V roce 2019 jste dostali ocenění Česká hlava za znovu vývoj a výzkum textilního stroje. V podstatě ten textilní průmysl vás provází od začátku, ale zároveň, když se projdu vaší halou, tak vidím spoustu jiných moderních technologií, kamerové systémy, roboty. Tak mě zajímá, jak jste se dostali od toho textilu k té robotice. Je to velmi zajímavá historie. My jsme fungovali, jak bylo zmíněno, pod původním názvem Výzkumný ústav textilních strojů a velmi intenzivně jsme se věnovali právě té textilní technice. Bohužel po událostech v roce 1989 politické změně byla změna i v průmyslu, ve struktuře průmyslu, a naši zákazníci, na které jsme byli orientovaní z oblasti textilního průmyslu, buď zanikli, zkrachovali, a vůbec textilní průmysl odešel na východ, a tím pádem my jsme vlastně neměli tady pro koho vyvíjet a neměli jsme co dělat v oblasti textilního průmyslu. Stáli jsme před takovým rozhodnutím, čemu se budeme věnovat dál. Spousta našich techniků a inženýrů jsou konstruktéři a jsou velmi silní v mechanické konstrukci, elektrokonstrukci, programování a tak dále. Tak jsme vlastně řekli, že tyto zkušenosti, které jsme měli v oblasti textilního průmyslu, můžeme využívat i pro jiné oblasti, pro jiné obory, a vlastně ta strategie byla stanovená tak, že budeme dělat výzkum a vývoj strojů pro takzvaný zpracovatelský průmysl. A pod pojmem zpracovatelského průmyslu rozumíme celé spektrum vlastně oborů, ať už to je i ten textilní průmysl, ale ať už to jsou periferie k obráběcím strojům, ať už to je papírenský průmysl, gumárenský průmysl, sklářský průmysl. Všude tam je potřeba, prostě, kde je potřeba nějaká mechanika, kde je potřeba elektrokonstrukce, PLC programování a tak dále, dá se využít ty naše zkušenosti. Z tohoto důvodu vlastně byla ta transformace té společnosti od toho textilu až po ten, jak dneska říkáme, ten zpracovatelský průmysl, ale musím říct, že i dodnes si držíme zhruba nějakých 20-30% podle toho, jaký máme zakázky, a pořád se věnujeme i tomu textilnímu průmyslu. Tam, kde ostatní končí, my začínáme. To je pěkné motto, které si pronesl. Mě by zajímalo, co je za tím motem, a jestli dokážeš zmínit nějaký projekt, kde právě tady toto motto bylo uplatněno do té nejvyšší míry. To je motto, které nás provází opravdu vlastně celou naší historii, tou novodobou, a spousta našich zákazníků má vlastní vývojové oddělení. Ať už to jsou menší firmy, nebo ať už to jsou i ty nadnárodní korporáty, a vlastně snaží se co nejvíc věcí si realizovat sami, takzvaně in-house, svými vlastními lidmi, svými vlastními kapacitami, tak jak to dělá každý. Bohužel, nebo bohu dík pro nás,
občas přichází projekty, kde už i ti naši zákazníci právě nevědí kam dál a nemají takové špičkové vybavení, jako máme my tady v tom ve VUTS, takovéto laboratoře, takovéto komory, v které třeba sedíme nyní. A to je přesně ten prostor pro nás, že tam, kde oni končí, tak vlastně osloví nás a říkají, my máme tady takovýto projekt, chtěli bychom vyvinout takovouto technologii, takovéto zařízení, máme nějakou představu, nějakou ideu, ale potřebujeme s tím pomoct. A to je přesně ta oblast nebo ten okamžik, kdy nastupujeme my a vlastně formou nějakého brainstormingu zjišťujeme vlastně ty potřeby těch zákazníků, co je potřeba, jak tomu můžeme pomoct, jak na to využít to naše vybavení. Musím říct, to byl vlastně i smysl vzniku takovýchto výzkumných center, jako jsme my. Tak, aby jsme pomáhali těm zákazníkům s jejich projekty, aby se na nás mohli obrátit a aby oni sami nemuseli investovat ohromné peníze, ohromné investice do toho vybavení, které máme my tady. Díky tomu, že řešíme těch projektů několik desítek ročně tady, tak ty naši odborníci, tak ty naši kolegové jsou vlastně zapojeni denně do řešení problematiky, ať už to je akustika, ať už to je mechanika, ať už to jsou pevnostní výpočty, ať už to jsou kompozitové materiály a vlastně s každou tou řešenou úlohou oni rostou. A kdežto ty zákazníci, kteří by si to řešili sami, tak takovýto projekt budou mít jeden do roka, možná dva a ty konstruktéři, výpočtáři něco spočítají, něco udělají, ale chybí jim ta odbornost. Prostě nerostou, protože nemají těch řešených úloh tolik za sebou. Díky tomu, a na to jsme velmi hrdí, že můžeme prostě poskytnout takto komplexní služby těm našim zákazníkům, ať už teda my říkáme, že je důležitý hardware, software a pak zvaný manware. A ten manware, to jsou právě ty naši kolegové, ty naši výpočtáři, ti naši měřiči, což musím říct je největší vlastně poklad nebo zlato té naší firmy. Ono vlastně firem v České republice, které by se zabývaly výrobou jednoúčelových strojů nebo robotických linek je hned několik, je jich celá řada, ale firmy, které by měly takové množství výzkumných pracovníků a zároveň takové přístrojové a laboratorní vybavení, tak takové neznám. Vlastně vy jste tady v tomto unikát, takže mě by zajímalo, když za váma potom ten zákazník, ta firma jde a chce s váma ten projekt řešit, tak přijde s tím, že my potřebujeme obecně řešit tohle a začněte na tom pracovat od píky, nebo už mají zadání, ze kterým přijdou, kde vlastně vy se protínáte s myšlenkou toho zákazníka? Možná ještě jenom taková jedna úsměvná historka, ať ten rozhovor trošku protkáme. My jsme opravdu používali ze začátku ten název Výzkumný ústav textilních strojů a ucházeli jsme se o zakázky právě z oblasti automotiv, který je velmi silný v tomto našem regionu. A chtěli po nás nějaké zařízení, nějakou robotickou stanici, nějaký manipulátor. A my jsme tam přišli na jednání a teď jsme se představili a říkáme, no my jsme ten výzkumný ústav textilních strojů. A oni říkali, no to je hezký, a co tady chcete? My chceme tu robotizaci, my chceme tu automatizaci. A v tu chvíli jsme vlastně pochopili, že nemůžeme transformovat jenom ty činnosti, ale musíme transformovat i ten název. Proto jsme vlastně použili tu naši zkratku VUTS, která si dovolím říct je známá jak v České republice, tak i za hranicemi. A vlastně od té doby používáme teda VUTS a ta starší generace, ty starší ročníky vědí, co se za tou zkratkou skrývá. A ta nová generace, jako my, tak prostě pro ně to je název VUTS, jako každý jiný název a musím říct, že jsme s tímto názvem velmi spokojení a díky té tradici víme, co to znamenalo a víme teda, co to znamená teď. Ale tolik k té historii. Široké spektrum zákazníků a musím říct, že tady není nějaký unifikovaný business model. Každý ten zákazník přijde s nějakou vlastní představou a když už to jsou třeba ty korporáty nebo opravdu ty zkušení zákazníci, kteří vědí, co to je průmyslová automatizace, co to je robotizace, tak mají prostě sepsané manuály, mají sepsané zadání 30, 40, 50 stránek a dalších to odkazuje na X norem a tak dále. A ty vlastně musí splnit všechny ty požadavky, který on tam ten zákazník požaduje. Velmi často ten zákazník má naprosto konkrétní představu, zná layout a prostě říká, já chci takovouhle linku, musí se mi vyjít do tohoto prostoru a má to mít takovýto výstup. To jsou projekty, které realizujeme, dělají se relativně jednodušeji, ale jsme pod velmi silnou kontrolou toho zákazníka, nemůžeme si tam dovolit až takový nějaký vlastní řešení, protože znovu říkám, ten zákazník má jasnou představu, co chce.
Pak jsou ale projekty, kde v současné době má zákazník nějakou výrobní linku, tam sedí 20 pracovníc a něco manuálně montují a každý 3 minuty smontují nějaký výrobek a vlastně přijde k tomu, že řekne mě už opravdu už nemám ty pracovníky, už prostě ta výroba mi natolik narostla, že by se mi tady vyplatila nějaká automatizace. No a to zadání je potom takový, že řekne, chci tady nahradit těchto 20 pracovníků 3-4 pracovníky a ten výrobek musí vypadnout každých maximálně 20 sekund. A to je zadání. A vlastně veškerá návrh té linky, návrh toho strojního zařízení, té průmyslové automatizace je plně na nás a máme vlastně volnou ruku. Můžeme si vybrat, jakou technologii použijeme, jak tu linku vytvoříme. Takže vypadá to zase relativně jednoduše, ale pro nás je jednoduchý potom říct, ano, těch 20 pracovníků bude nahrazeno 15 roboty, ale jde to na úkor zase nějaké akceptovatelné ceny za tu realizaci. Takže v tu chvíli je opravdu provádíme takzvané feasibility study, studie proveditelnosti a je to velmi intenzivní zase diskuze, do jaké míry oni jsou schopní a kolik mají třeba nabudgetovaný, kolik mají představu, že taková linka by mohla stát, protože čím větší míra automatizace, samozřejmě tím větší cena té realizace. A takže hledáme nějaký kompromis, že se řekne, ano, bude tam 5-6 robotů, 7-8 robotů, ale budou tam pořád třeba 3-4-5 pracovníků, protože tam jsou opravdu nějaké tak složité operace, kde by to museli vyrábět nebo realizovat 2-3 roboty najednou, tak je pořád lepší, když tam prostě bude člověk, který má 10 prstů a umí prostě si s tím poradit. To je ten druhý extrém. A pak samozřejmě je takový mix těch požadavků, víme, co chceme, máme na to takovýto budget, pojďme se do toho, jak to udělat, aby jsme se do toho vešli. Takže říkám, takovýchto projektů je celá řada a ten přístup ke každému projektu je víceméně individuální. Já bych tady možná ještě rád zmínil, že vlastně jsme si dělali, nebo každý rok si děláme nějakou statistiku a opravdu třeba za minulý rok my jsme spolupracovali s více jak 120 společnostmi, ale opravdu na fázi, že máme nějaký smluvní vztah, že jsme něco pro ně zrealizovali, něco zkonstruovali, něco vyrobili, něco změřili, něco spočítali a jsou to tak různorodý projekty díky té provázanosti těch jednotlivých oborů, který tady máme, té protkanosti těch jednotlivých oborů, který máme u nás ve VUTS. Opravdu, že prostě to je to, co nás dělá silnými na tom trhu a každý ten projekt je trošičku jiný. Vlastně vy jednak fungujete jako výzkumná organizace, ale jednak, jak si teď zmínil, tak pracujete na těch komerčních projektech, kde dodáte už tu výrobní linku tomu zákazníkovi. Na základě čeho se rozhodujete, kam budete směřovat ty kapacity? Jestli do toho výzkumu, nebo jestli na ty komerční projekty, jestli je to na základě intuice, nebo na základě nějakých statistik, anebo jednoduše prostě máte někoho, kdo je nositelem té vize a řekne, budeme se ubírat spíše tady tímto směrem. Radko, jak jsi správně zmínil, a to je velmi důležitý, my máme status výzkumné organizace a to má nějaká pravidla, nějaké výhody a nějaké nevýhody. A jedno to zásadní pravidlo je to, že více jak 50% našich aktivit musí být svázáno právě s výzkumem a vývojem. V našem pojetí aplikovaným výzkumem a vývojem nebo experimentálním výzkumem a vývojem. A ať už to jsou projekty dotačního charakteru anebo komerčního charakteru, tak opravdu ten výzkum a vývoj nás provází, se dá říct, každým projektem. Když pak půjdeme tady naší halou, tak ono to vypadá jak nějaké sériové výrobě, jsou tam obráběcí centra, máme tam velkou horizontku, máme tam prostě 3osí, 5osí obrábění a tak dále. Každý říká, proč vám to tady nejede na 3 směny, co tady děláte za sériovou výrobu. My tady neděláme žádnou sériovou výrobu. Vše to je určený právě pro ty naše realizace těch strojů a zařízení. To znamená, že konstruktér navrhne ten stroj, zkreslí ho a my se pak snažíme co nejvíc těch dílů si tady vyrobit sami právě na těch našich CNCčkách a má to strašnou výhodu, protože samozřejmě díky tomu, jak to je výzkum a vývoj, tak co si budeme povídat, ne všechno se povede na poprvé a ten konstruktér prostě zjistí, že prostě ten díl třeba není navržen správně a má tu výhodu, že může okamžitě jít dolů za tím obráběčem, za tím kolegou na tom NCčku a říct ne, udělej mi to jinak, uprav mi to a prostě to vyzkoušet. A
to nám strašně dává tu flexibilitu, než aby jsme čekali, my ten díl musíme zadat někam do kooperace, počkáme, až to přijde a tak dále, takže ztrácíme okamžitě tu flexibilitu, ztrácíme tu pružnost. Dovolím si říct, opravdu většina těch projektů je svázána s výzkumem a vývojem. Neděláme tady něco, co už bylo vyvinuto, když už my jsme velmi rádi, když nějaký stroj zopakujeme, to znamená, že když se nějaký stroj nebo nějaký zařízení zrealizovalo pro nějakého zákazníka a on přijde, já ho chci ještě jednou. Takové zakázky máme nejradši, protože samozřejmě už to gro je hotový a snažíme se samozřejmě každou třeba tu novou generaci té výměny nástrojů nebo prostě jakéhokoliv zařízení vylepšit, protože třeba sami víme, že by to chtělo ještě nějaké zlepšení v nějaké oblasti, ale bohužel díky tomu, jak to jsou právě ty striktně jednoúčelový stroje a zařízení, tak ten zákazník jich nepotřebuje desítky. Potřebuje opravdu 1, 2 a jsme rádi, když říkám, ho zopakujeme třeba ještě do nějaké jiné lokace, ale bohužel takových zakázek není mnoho. Je to zpravidla, ty zakázky jsou opravdu unikátní řešení. Potřebuju tady něco vyvinout, aby mi to smontovalo něco a na to jim stačí 1, maximálně 2 zařízení. Jiří, díky za rozhovor. Taky děkuju.